Ahoj, jak si možná vzpomenete, to je slušná odměna, před časem jsme testovali jednoduché, snadno nasaditelné, dlouhé pletníky od SKS modelu Speedrocker, určené vymáhání pro gravelbajky a dneska bych vám chtěl ukázat, jak jednoduše a rychle se ty pletníky nasadit. Představení a test těch pletníků případně najdete pod videem, v popisu bude odkaz na ten článek. Teď už se do toho pustíme, vidíte, že to je opravdu hračka na pár minut. Tak, pojďme si čistit předního pletníčku. Tady je takový malý zobáček odpředu, ten zde si tím položit. Ze zádu, ten je hysterý, že tady se to sudla skola. Přijde tady ta druhá část. A je to úplně prostý. U předního pletníku jsou pásky pohumované se suchým zipem. Tady jenom se to jen dlouhé prostředky vytáhne. Jenom na první tu pravou. To sami uděláme. Protáhnout, chytit, pásky se dají případně zkrátit podle potřeby. No, teď už chytíme se dole. Tady je to takový tip-top, kde se potřebuje jít nad třeba otoučový brzdy, ale asi je takový problém. Tady bych to hodil za zastřihnout, ale protože pletníky se vrací, tak je můj ničit. Já mi to tady pak schovám, případně pro hadici. Na druhé straně udělám to samý. Přední pletníček tam hrubě potřeboval, tady jsou malý impulsy, je to takhle se to může hejbat, velice snadno se nastaví vešku, sklon, aby to jestli si dělo, tak dobře jsem to měl naplně nasazený, už jsem s tím takhle jezdil, takže teď jde jenom toto tam hodit zpátky a zase to sundat. Demontáž, povolím, udělám předek. Mám se to dole. No a člověk má kolo bez blatníku. Pár vteřin. Vzadu je situace krapet jiná. Tady jsou gumové pásky, které se zasakávají. A ještě tady je zatím ta víc. Můžeme začít tím, že to chytneme tadyhle. Natáhnout. Zajistit. To nás na to samý. Už to drží. Tady si chytíme se tyhle ty gumové bodičky, se s tím opřou. A nedřou rám. Kdo by chtěl, tak druhý samolepky, který si můžete nastříhat, dát si to po to, abyste měli opravdu 100% jistotu, že se vám nepotře. A tady je jedna super vychytávka. A je to zapnu, ty nový. Vlastně se tak protáhne. A je to původně vycházelo. Jo. A je to parádní věc, protože to
doléhá až přímo na rám, takže už ten základ jde okolo. Na mém kole ten letník trochu trčí, je ta mezera, což je možná spíš estetická záležitost, komu by se to líbilo. Má možnost vzít kleště, zastřihnout tyhle ty kovové nosníky, zkrátit teda tyhle ty nohy a pak už by nebyl problém to celý posadit níž a opravdu udělat si to tak, aby to kopírovalo zadní kolo. Ale to už je na vás, to už je na každém, jak se s tím poradí. Fáze 2, sundávám, zase otázka 1, 2, 3, 4, 5, no, vatníky dole a můžu vyrazit, když už je sucho a teplo a ten sluníčko a už nic necáká. V případě, když se začne pršet, otázka 2 minut, platníky jsou na kole, můžete zajezdit. Tak jo, fajn, celý, mějte se, příště já se nevyslím nějakou jinou záležitost.